Dobré odpoledne. A asi vás vítám u dalšího vlogu. Já jsem chtěla začít jen tak, ale asi vás vítám u dalšího vlogu. Vlogu letního binga. Dneska je 17. a já jsem právě konečně dočetla... Zvedne ten telefon? Co myslíte? Nezvedne. Už. A já jsem dočetla Hledání Phoebe od Davida Extense. To bylo naprosto boží. A předem jako vás varuju, je to recenzák od hostů, ale já vám řeknu, když se mi něco nelíbí. A tohle z toho bylo fakt super. Je to teda o holce, která je na autistickém spektru. A ona vlastně začíná prožívat nějaký změny ve svém životě, který úplně jako nečekala, na který se nemohla úplně připravit. A zároveň se i ona sama snaží vlastně přimět k tomu, aby se učila nové dovednosti, aby se přizpůsobovala líp situacím, aby prostě nebyla tak moc autistická. Což je pro ní samozřejmě velice náročný, obzvlášť když potom začne řešit to, že její nejlepší kamarádka, její vlastně jediná kamarádka, se kterou se zná už od dětství, si teďko našla kluka a občas jí musí krýt a potom jsou tam nějaký problémy v tom vztahu s tím klukem a ona si neví úplně rady, jak té kamarádce pomoct, protože ona té situaci nerozumí a nedokáže se do toho vcítit, protože ona to nikdy nezažila a citové otázky nejsou úplně něco, co by si mohla nastudovat. Takže je z toho dost jako často nešťastná a snaží se vždycky přijít na nějaký způsob, jak to řešit. Zároveň se sama vlastně hecne, že se přidá k šachovému kroužku, aby měla víc příležitostí mluvit se svými vrstevníky o něčem, co mají společného, takže to je další část toho příběhu, kdy ona se nakonec dokonce odhodla jet s týmem šachistů vlastně na soutěž. Zažívá tady opravdu jako hodně změn. Já nechci mluvit o tom, co je jakoby hodně velká část té zápletky, jsou tam potom nějaký jako vážný témata, co se týče vztahu s rodiči a víry a ztráty víry. A pár trošičku víc jakoby věcí mimo teda na otázky náboženství, který nechci to prozrazovat, o co tam jde, ale tohle to fakt jako bylo strašně dobře napsaný, bylo to strašně dobře prostě popsaný ten svět očima autisty. To, co všechno ona nechápe, to, nad čím vším ona se musí zamýšlet, co nám přijde úplně automatický a to, jak se vlastně snaží neustále jakoby nám všem ostatním stačit, protože všichni se pohybujou rychlostí prostě 100 km za hodinu v sociálních interakcích a to ona nemůže, protože ona si to musí promyslet, ona se na to musí připravit a není to pro ní tak jednoduchý a není to pro ní tak automatický. A prostě je tam spousta jakoby věcí ohledně jako každodenního života a ohledně těch jejich způsobů, jak se vlastně uklidnit, jak si srovnat a vyčistit si mysl a tak. A je to prostě fakt strašně dobře popsaný. A myslím si, že součástí toho je, já jsem potom četla vlastně doslov od autora. A on tu knížku napsal pro svoji dceru, který ve 4 letech diagnostikovali autismus. A on chce, aby ona měla, až teď on bude puberťačka, tak aby měla nějakou knížku, ve které se pozná a ve které uvidí všelijaký problémy, které obzvlášť holky v pubertě budou muset řešit. A že prostě všechno má řešení, že jo, a chce jí ukázat, že i pro ní jako pro autistku jsou způsoby, jak se s takovýma věcma prostě v pohodě vyrovnat. A to mi přijde strašně krásný a strašně super důvod napsat knížku, protože prostě chce, aby jeho dcera to mohla číst. Jako... No, jinak já jsem se podivovala, že ta knížka teda má čísla stránek takhle jako na boku stránky.
ale taky, že mám modrý písmo a někdo jste mi v komentářích psali, že modrá je barva jakoby spojovaná s autismem a když prostě je den nebo měsíc autismu, nevím, tak že se právě jako na znak toho nosí modrá barva a tak. Takže to by to asi vysvětlovalo, to by mi docela dávalo smysl a je to super, že to takhle teda host vymyslel. Jako za mě tohle to fakt bylo velice, velice, velice povedený a rozhodně to je věc, kterou si nechám s radostí ve svojí knihovně a přiřadím si ji tady ke svým neurotypickým a dalším dětem, ke svojí malý sbírce, která není úplně jako úmyslná, ale víte co, prostě se to tak občas povede. Nicméně, co se Binga týče, tak tohle z toho mi odškrtne člověk na obálce, protože Phoebe na vás přímo kouká, pokaždý, když se podíváte na tu knížku. Čau Mína, pojď, prosím tě. A odškrtne mi to v zahraničí, protože jedna část té knížky se odehrává, když Phoebe odjede do zahraničí. Nebudeme probírat co, jak, proč, protože to by byly spoilery, ale prostě je to tam a je to dost jako pro ní a pro její duševní zdraví důležitý. Takže si myslím, že si to zaslouží. Takže tak, to by bylo hledání Phoebe a já jsem si tady teď připravila jako další knížku Vraždu v opatství od Iriny Shapiro. Tohle je další historická detektivka, nevím vůbec, o čem to konkrétně je, protože je mi to vlastně jako jedno, protože se mi líbil první díl a chci si přečíst druhý díl. Tohle má méně než 300 stránek, což je skvělá zpráva, protože bych to mohla stihnout poměrně rychle. A vzhledem k tomu, že je 17. a já mám 20. vydat další video, tak by bylo jako fajn, kdybych to stihla poměrně rychle. Takže já jdu na to rovnou, a vedle se asi začíná připravovat večeře podle těch zvuků, takže ideální situace, abych já se začetla, dokud mám ještě čas. Takže tak, já jdu na to, kočka mi zase zdrhla z klína, asi jsem neseděla dostatečně v klidu, to je jedno. A no, prostě jdu číst, ať něco stihnu. Dobré odpoledne. Dneska je o den později, než když jste mě viděli naposledy, je 18. A já jsem dočetla Vraždu v opatství od Iriny Shapiro. Tohle bylo zase tak dobrý. Ten první díl byl dobrý, tenhle ten druhý díl je dobrý, prostě tahle série je dobrá. Je to detektivka, tady píšou, že to je pro fanoušky Agáty Christie. Prostě taková to fakt jako klasická anglická detektivka. A máme tady místního policistu nebo konstábla. Myslím si, že mu říkají konstábl. To je jedno, prostě nějakého jakože policejního úředníka ve vesnici. On je tam jedinej. A tudíž, když se stane vražda, tak je na něm, aby ji vyšetřil. Ale naštěstí k tomu má k ruce místního šlechtice, který přijel z Ameriky, takže má trošičku jako jiný zvyky než většina těch zastydlých Angličanů tady. A navíc je to chirurg, takže pomáhá s ohledáním těl a potom taky teda jako samozřejmě s vyptáváním. A tady v tom případě někdo zavraždil v polorozpadlým opatství, o kterým v té vesnici jsou samý, že jo, pověry a tak, jako jak tam straší. A tak v tom opatství někdo zavraždil bohatou ženu, manželku, prostě někoho jako zámožného a důležitého, která tam byla při východu slunce malovat. A našli ji, zjistili, že byla otrávená a rozjíždí se vyšetřování, protože to samozřejmě nemůže zůstat jen tak, že jo. A je to prostě přesně ten styl detektivky, kde oni fakt jako chodí, že jo, vyptávají se a jenom pomocí, protože tohle je 19. století, tak jenom pomocí prostě toho, co se dozví z různých výpovědí. Jsem u toho teďka trošku usínala. Ne, že by ta knížka byla nudná, protože prostě je zase vedro a mě to úplně zmáhá. A nicméně prostě pomocí různých těch výpovědí a tak si dávají dohromady ten příběh a zjišťují, co se sakra stalo a kdo za to může. Tohle z toho fakt jako byl velice povedený. Má to méně než 300 stránek, má to nějakých 280 stránek, takže velice rychlý čtení
A jako já jsem prostě byla naprosto nadšená zase. V Bingu mi tohle odškrtne slunce na obálce, protože tohle je vycházející slunce a tudíž si to zaslouží. A odškrtne mi to o dobrodružství, protože jsem se prostě rozhodla, že vyšetřování vraždy a to, co tam oni potom zažijou, je velice dobrodružný a tím pádem se to počítá a ne, nemůžete mi to vymluvit. A jinak jako já mám teď připravený ještě další čtyři knížky, které chci přečíst, ale říkala jsem si, že je smutný, když jsem se dívala na svůj TBR, že tam nemám jedinou knížku, kterou bych jako bez váhání označila jako veselou knihu. To bude možná políčko, který prostě nedokážu splnit. Ono těch políček bude letos víc, protože prostě nestíhám, ale jenom jako taková myšlenka na závěr. No nic, já si jdu vybrat, kterou z těch dalších budu číst dál a asi jdu pokračovat, protože proč ne? Dobré odpoledne. Je sobota, je 20. a já se zrovna prokousávám případem mrtvého redaktora. Je to zábavný, čte se to dobře. Jenom dneska my jsme měli zase plazmu, takže jsem dopoledne nic moc nestihla a teď je takový vedro, že mám pocit, že u toho za chvíli usnu, protože prostě hroza. Nicméně jsem chtěla jenom natočit takový rychlej vstup, jak to vypadá, když se tady takhle čtu, jo? Protože lízka mám na klíně. Bofíček se teď někam přesouvá, ale jinak tady taky tak jako různě polehává, kde může. A Mína je na posteli. A Dino je na posteli. Všichni úplně vytuhnutý. Jediný Wolfíček se občas někam pohne a teď teda nevím, co dělá. U těch obrazů ty potřebujeme ještě pořád pověsit, jen tak mimochodem. Nicméně, jako pohodička, no. Sobota, že jo, odpoledne, klídek. Wolfí, ne! Wolfie! Už nevím, co dělá. Snaží se dostat za ty obrazy, jenomže oni tam nestojí pořádně. Ach jo. A teď zbudím všechny, že jo? Wolfie! Přestaň! Tam nemůžeš jít bydlet. No nemůžeš. Ach jo. Já jako nechci zvedat, protože Elvíra moc na klín jako nechodí. A teď ji mám na klíně, takže chci, aby tam vydržela. Wolfie! On ty obrazy rozbije, já to úplně vím. Wolfies! Můžeš toho nechat laskavě. Tak co, vyskočí na postel. Přišel tady. No, tam klidně bydli. To je prostě, my ty obrazy fakt musíme už jako navrtat a pověsit, protože jinak se stane neštěstí. V noci tady někdo lítal a najednou mě zbudila prostě rána, jak vlastně tady ty krajní obrazy sjeli a narazily, že jo, do té postele. To bylo skvělé probuzení. Takže jako už je fakt na čase, protože zjevně ten myslí, že si z toho udělá domeček, no, což by nefungovalo. Protože ty obrazy tam prostě jsou jenom opřený, že jo. No nic, nicméně případ mrtvého redaktora se čte dobře, teď je 6 hodin večer, takže mám ještě zhruba hodinu do večeře a teď jsem na straně 185. Má to nějakých 310, 20, něco takového. Si myslím, že bych to dneska měla rozhodně stihnout dočíst a dát vám potom poslední update a zítra ráno tohle to video nahrát. Takže to by bylo fajn, kdyby vyšlo. Myslím si, že by mělo. Nevidím důvod, proč by nemělo. Pokud teda nedostanu zase strašnou chuť poskládat si pucle, protože jich tady teď mám několik, který mě jako fakt hodně lákají a včera jsem nakonec taky skládala celý odpoledne, četla jsem vlastně jenom ráno v autobuse. Takže jako možnosti jsou, no a teď odchází Elvíra. Což je vlastně ve výsledku dobře, protože já se tím pádem můžu odkrýt.
Jako já pro ty kočky udělám fakt hodně, ale je tady 28 stupňů, to malý čísílko za desetinnou čárku nepřečtu. Nicméně je tu prostě teplo a já mám vyplej větrák, protože mě rozčilovalo, jak na mě neustále jako fouká. Takže jako jsem ráda, že se můžu odkrýt, ono je to mnohem příjemnější. Takže Mína zůstala, kde je, Wolfíček je pod postelí, Dino šel tady takhle se vyplácnout, a Elvíra šla na dlaždice se vyplácnout, protože bylo vedro, že jo, protože se po mně válí. No prostě, taková ta sobotní pohodička. Dobré ráno. Dneska je neděle, je 21. Tohle to bude poslední update do tohohle z toho vlogu, pak ho zpracuju a vydám. Doufejme, že ještě během dneška, no, rozhodně během dneška, jenom nevím kdy, protože budu muset vyhodit Toma od počítače, což není vždycky úplně jako fair. No, nicméně jsem včera dočetla případ mrtvého redaktora od Josh Lanon, což Josh Lanon je ženská. Proč se sakra ženská jmenuje Josh? Jako má to schválně mást, aby to vypadalo, že je to mužský autor? Nebo je to vážně její jméno? Je to pseudonym? Jo, jakože já nevím. Ale celou dobu jsem žila v tom, že Josh Lanon bude chlap a ne, je to zase ženská. Takže tohle z toho, jo, když bychom měli v Bingu mužského autora, já bych si tohle z toho vzala jako mužského autora, tak bych byla jako potom dost zklamaná, že jo? Nicméně tohle je teda o spisovateli Christopheru Holmesovi, který jede na nějakou spisovatelskou akci, kde je prostě 50 lidí v jednom jako hotelu, někde uprostřed ničeho, že jo? A on, když dorazí vlastně do poslední části té cesty k tomu hotelu, tak zjistí, že je tam most přes takovou jako říčku a protože je obrovská bouře, tak ta říčka je hodně rozbouřená a hladina je hodně vysoko, takže mu nepřijde bezpečný přejet přes ten most a rozhodne se ho přejít se svýma zavazadlama a dojít pěšky zbytek cesty. A jenomže, že jo, prostě není oblečený na to, aby chodil někde v přírodě, takže cestou se zastaví někde prostě pod stromem, aby se aspoň přezul do lepších bot. A při té příležitosti si všimne, že kousek od něj v tom lese leží mrtvola. Není to jen tak v lese, je tam nějaká jakože rádoby buddhistická svatyně a ta mrtvola vypadá, že nezemřela úplně jako náhodou, vzhledem k tomu, že to je uprostřed lesa a ona má na sobě pyžamo a kousek od ní leží krvavá větev. Takže on se dost jako vyděsí, zdrhne odsud, dojde do té svatyně, do toho hotelu a všem řekne, že teda mají ve svatyni mrtvolu. Takže oni se tam dojedou, že jo, podívat, vyzvednout to tělo a zkusí zavolat policii, ale protože je taková bouřka, tak nemají šanci. Navíc celý ten hotel je dělaný vlastně jako bez internetu, bez telefonu, takže mají jenom jako nějaký vysílačky. Protože to je právě speciálně takhle pro lidi, kteří chtějí uniknout, že jo, technologiím. Takže je to potom dost nepříjemný, když se vám to něco stane a nemůžete se zavolat pomoc, že jo. Navíc tam není signál mobilní, takže ani lidi, co přijeli s vlastním mobilem, nemají prostě šanci. No a Holmes se začne trošku jako vyptávat a jeden z dalších spisovatelů, který býval policajt a se kterým má Holmes trošku jako nějakou historii, tak se taky začne trošičku jako vyptávat a v podstatě jako oni nic nevyšetřují, oni se prostě občas na něco zeptají a dozví se nějakou užitečnou informaci. No, potom se tam objeví ještě jedna další mrtvola a tudíž už je jako jasný, že nejspíš vraždí někdo přímo z těch lidí, co v tom hotelu jsou s nima. Takže to není úplně jako vtipný, že jo? Navíc i tu druhou mrtvolu najde Holmes, takže ten potom začne být hodně podezřelej. A no, prostě detektivka. Já nevím, jako by mně přišlo, že tohle z toho. Janě se to strašně líbilo. Mně to přišlo OK, protože za prvý Holmes jako hlavní hrdina je strašný chudinka,
strašně se lituje, je vlastně strašně neschopný a celou dobu se jenom stěžuje, že tam jako prší a že je bouřka a že je bláto a že je mu zima a že mě přišel strašně otravný. A ten, ta romantická linka mezi ním a JXM, jak se jmenuje ten druhý hlavní hrdina, mi přišla taková strašně zvláštní, že jako oni spolu vlastně nemluví, pak se spolu vyspí, pak jsou zase na sebe naštvaný. Elvíro, ne! Hej! Nech ten obraz na pokoji. Pak se spolu vyspí, pak spolu zase nemluví, pak jsou na sebe naštvaný, pak se spolu zase vyspí a jo, že jako kdyby spolu normálně komunikovali, tak to mohlo být mnohem jako klidnější a lepší a nevím, no, přijde mi to, že je to celý takový, no a plus teda to, že to vyšetřování vlastně není žádný vyšetřování, protože oni v podstatě fakt jako, on se občas na něco někoho zeptá, ten se ho zeptá, a proč se ptáš, ty to jako vyšetřuješ, a on, ne, já jsem jenom zvědavý, protože jsem spisovatel. A tím to jako skončí, ale on mezi tím už dostal tu informaci, kterou potřeboval. Jo, jakože je to, já nevím. Myslím si, že v téhle sérii já pokračovat nebudu, jsem ráda, že jsem si ji od Jany půjčila, abych to mohla zkusit, že tentokrát jsem se nevrhla hned do kupování jako knížek. To je vždycky jako dobrý rozhodnutí, že jo, když potom vás to zase tolik nezaujme. Ale jako bylo to fajn, bylo to OK, jenom za mě tohle to není něco, v čem bych potřebovala pokračovat, jsou pro mě i lepší věci. No, nicméně. Tohle za mě v Bingu měl být jako nový autor, ale nakonec jsem se rozhodla si novýho autora za tohle neočkrtnout, protože novýho autora schrastím úplně jednoduše, jo? To není vůbec problém. Na druhou stranu v hotelu a v lese je mnohem těžší sehnat, protože nikdy nevíte, jestli to v té knižce bude nebo nebude, pokud to vyloženě není řečený v anotaci, že by se to tam mělo odehrávat. Já jsem u tohohle z toho anotaci ani nečetla, takže nevím, jestli tam vůbec, předpokládám, že tam asi říkají. Jo, a ještě navíc on je jako spisovatel, který mu končí kariéra, protože píše furt tu samou sérii, která teď už se tolik neprodává. Christopher narodu agentky oživí své 40-leté nemoderní já, které navíc nedávno dostalo kopačky do podoby sexy literárního lva a vyrazí na spisovatelskou konferenci v severní Kalifornii, aby se pokusil zachránit upadající kariéru. Jasně, zakopne umrtvolou v lese. Jako asi by mi došlo... Varování, tato kniha obsahuje stržený most, izolovaný srub, zoufalé spisovatel, provinělá tajemství řádícího vraha a jednoho fakt sexy bývalého poldu, který chce dávného milence vidět v želízkách, a to nejen kvůli zatčení. ano, je to gay romance, kdyby vás to zajímalo, a je tam několik sexuálních scén, které jsou popisované dost detailně. Jo, jenom jako... kdyby to chtěl někdo kvůli tomu číst, nebo to kvůli tomu nechtěl číst, jo, tak ať víte. No, takže v Bingu teda, v lese a v hotelu, což jako tady je zmíněný, že najde mrtvolu v lese, takže na to bych asi přišla. A je to konference někde v Kalifornii, takže nejspíš se to bude odhrávat v nějakém hotelu, že jo. Ale... nevím, no, jestli bych to přímo kvůli tomu jako si vzala. No, takže prostě, tohle je dočtený. Vybrala jsem si, co budu číst dál. Jelikož je takový vedro, tak jsem si řekla, že zkusíme závěj od CJ Tudor, ať se třeba trošku schladím tím, že budu číst něco o zimě, protože mám pocit, že tohle se odehrává v zimě. Venku zuří mrazivá bouře, ano. A uvnitř je chladnokrevný vrah. Proč ne? Uvidíme, třeba to pomůže. No a jinak jsem včera po tom, co jsem dočetla tu knížku, protože už bylo nějakých 10 hodin večer, tak jsem se rozhodla, že sice chci skládat pucle a dneska budu taky skládat pucle, ale asi až po obědě, takže teď mám minimálně nějaký třeba 2 hodinky čas začít číst a pak uvidíme, jak rychle to pucle stihnu. Ale my jsme včera byli zase darovat plazmu a
Tentokrát to bylo mimochodem úplně bez jakýhokoliv zádrhelu. Všechno bylo fajn, neměla jsem ani bublinku, kterou bych musela nějak jako zahánět nebo to. Jo, prostě jako napíchli, krev odešla, krev přišla a bylo hotovo. Jo, prostě úplně skvělý. To jenom, abych vám neříkala, že vždycky máme nějaký jako hororový historky z plazmy. Tentokrát ne, tentokrát to bylo fakt dobrý. No, ale když jsme byli v CČMku, prostě na Černém mostě v obchoďáku, tak oni tam mají tigra. A tomu v brácha budou mít narozeniny a oni si jako obvykle nedávají žádný dárky, takže mu chtěl dát jenom nějakou prostě blbost na zasmání a říkali jsme si, že v tigru něco určitě seženeme. No a když už jsme tam byli, mimochodem jsme sehnali skvělou takovou tu kšiltovku s duhovýma barvama kolem dokola a s vrtulkou nahoře. Oni si jako bráchové navzájem říkají maňas. Nevím proč, neptejte se, prostě to někdy vzniklo a od té doby to tak je. Takže já myslím, že maňas a kšeltovka s vrtulkou jsou ideální kombinace. Plus jsme teda potom ještě jinde koupili další věci, ale jo, prostě tam jsme sehnali tohle, bylo to super. No, ale když už jsme tam byli, tak jsem říkala, no ale Tiger by taky mohl mít nějaký pucle, protože oni jako mívají hry a tak, že jo. Takže jsme se samozřejmě podívali a našla jsem dvě pucle, které mi stály za to, abych si je koupila. Mimochodem nejsou ani zdaleka jako levný a jedno stálo 300 a jedno 270, což je mnohem víc, než dám za opravdický normální pucle z normální firmy. Ale zase musím říct, že tady ten materiál, že to není jakoby z kartonu, je to pevnější, aspoň to jedno, co jsem včera teda dělala. A je to zajímavý koncept, protože tohle z to jedno takhle vypadá, jo, je to úplně krásná krabička. A tohle z to, jak tady píšou, je pucle in 7 layers, neboli v 7 vrstvách. A ono to je doslova, že vlastně, já ho mám teda teďkon poskládaný, jo. Ale, že se mi to povede otevřít jednou rukou, myslíte si, že jo? Já. Ale vy vlastně dostanete takovejhle jako rámeček. Jo, z toho jakoby rádoby dřevěnýho materiálu. A máte 107 dílků. A ty vlastně skládáte do těch 7 vrstev, takže tohle je ta nejvyšší vrstva. A ty vrstvy prostě mají pevný ten prostředek, který vlastně můžete obeskládávat, takže vždycky se musíte trefit prostě do toho tvaru, toho rámečku. No a jako je to velice, velice zábavný s tím, že teda ty dílky, pokud se mi povede nějaký vydloubnout, aniž bych to celý rozbila, ty dílky jsou právě taky, že jo, z toho dřevěného materiálu a jsou dost jako tlustý. Takže jako tohle je něco, co můžete skládat furt do kolečka, to se vám fakt nerozbije. Jediný problém jsem s tím měla, že mi chybí jeden dílek. A já jsem ho nikdy neztratila, takže tam musel chybět už z obchodu. Ono vlastně to bylo zavřený jenom, jakoby, že byla zavřená ta krabička a přesto je ten papírovej věc. Nebylo to nějak zalepený, nebylo to v žádný folii nebo tak. Takže hádám, že se to asi mohlo někdy prostě při převozech a tak otevřít. A prostě jeden musel vypadnout. No, já nevím, jestli to zkusím možná dojít vyměnit. Až zase pojedeme do CČMka. Jako mrzí mě to, protože to nebylo zdaleka tak uspokojivý, když nemůžete poskládat celou tu věc. Je to teda v některý tý asi, myslím si, že třetí nebo čtvrtý vrstvě, takže to samozřejmě není vidět a můžete skládat přesto, takže to nevadí. Ale prostě je to oprus, že jo, když vám chybí dílek. No, nicméně tohle to má teda 107 dílků, pro mě teda 106. A měla jsem to za asi 3/4 hodiny hotový, jako fakt je to na chvíli, je to spíš takový, trošku mi přijde jako hlavolam, než vyloženě klasický pucle, ale je to super, mě to fakt jako bavilo, bylo to dobrý. Rozhodně o tom budu povídat někde v nějakým puclovým videu, protože budu už teď natáčet i puclový videa, protože mě pucle prostě baví. No, ale teďkon jdu teda číst závěj. A uvidíme, jak to půjde, co stihnu. Teďko je 10:30, dejme tomu třeba v 10:30 půjdeme asi nejspíš obědvat.
při té příležitosti, až začne Tom dělat něco na oběd, my vlastně budeme mít dneska kuře s bramborem, takže bude dělat už jenom brambory, kuře už je upečený, tak já nejspíš půjdu zpracovat tohle video, protože to bude rychlý a on zrovna teda na chvíli u počítače nebude. No a pak prostě uvidíme, jak to půjde, no. Uvidíme, který puzzle si vyberu, jak rychle to půjde, no prostě... Je tam spousta neznámých, kolik toho dneska stihnu, ale dneska je první den odstěhování, kdy je víkend a my nemáme vůbec nic v plánu a nemusíme nikam, protože vlastně i minulý víkend my jsme byli v sobotu u Segny na oslavě, v neděli jsme si ještě vymysleli kino, takže prostě to bylo jako stejně furt jsme někde byli a něčím jsme jako... trávili ten čas jiným, než moc sedět doma a dělat tyhle ty věci. Což samozřejmě je to kino, my jsme tam šli dobrovolně, že jo? Jako to nebylo něco, co by jsme měli předem domluvený a teď se nám do toho nechtělo, nebo tak, my jsme si to vymysleli v sobotu, že v neděli půjdem. Ale prostě jako chybělo mi mít možnost fakt jenom sedět a číst nebo skládat pucle a nemuset jako nikam nic. A vlastně i včera, že jo, jsme měli tu plazmu, takže zase jsme celý dopoledne a část odpoledne zabili tímhle s tím. Jo, takže teď konečně mám jeden den, kdy prostě se jenom vykydnu, buď tady nebo v kuchyni u stolu, u pucle a prostě pohoda, klídek. Co je to sakra za zvuk? A, to bude myčka. Ona vydává zvuky, je to divný. Já jsem myslela, jestli to není z Tomovy hry, ale to je moc pravidelný na to, aby to byl nějaký, no což to je jedno. Takže tak, já jdu číst závěj. Uvidíme, co na to řeknu.